až se dá dostal k našemu druhému krátkému vstupu. Ale Slovensko už to mám. Takže, cože my jsme to dělali v Česku na koncertech? My jsme se snažili svolat Čechy, kteří vnímají naše Čechy, naše slova, naše myšlenky k jednotě. Akorát, kde je národní jednota? Najednou jsme se dostali k otázce, co to je národ? Jaký je rozdíl mezi národem a obyvateli? A nakonec jsme se u nás dostali ke 14 hodnotám. Dostali jsme se k tomu, že se budeme vracet úplně na začátek, protože jsme s hrůzou zjistili, že jsme se odrodili od naší země, že s ní vůbec nejsme spojení. Proto, tak jako staří druidi styčovali veliké kameny, menhiry, uchylujeme se k styčování menhirů, vracíme se na začátek, aby jsme naší zemi pozdvihli znova k nebi. Na ty menhiry budeme tak, jak na Blanické rytíře, 14 hodnot. 15 já vůbec nemenuji, protože to je víra, víra v národ a víra v dalších 14 hodnot. Ty hodnoty vám přečtu, protože bych tady chtěl udělat velice symbolickou věc. Já je znám, ale aby to bylo hezky po pořádku, takže hned u země je moudrost. Kde jsou naše posvátné háje? Kde jsou naše vodstva? Kde jsou duše našich stromů? U země je moudrost. Další hodnotou je pokora, pravda, jednota, odhodlání, píle, čest, statečnost, šlechetnost, spravedlnost, touha, síla, věrnost a láska. Protože se pohybují v prostředí bojovníků a válečníků, rozhodli jsme se velká skupina lidí za tyto hodnoty bojovat, žít a umírat. Rozhodli jsme se, že chceme, aby celý svět viděl, o co nám tady běží. Takže do dalších let uvidíte tyto runy, které mám na sobě, na dalších válečnících, kteří se budou řídit úplně bez hlavě. Dopoju, aby si nás všichni všimli. Tyto válečníci za 14 hodnot už přeci jenom jednou vystoupili. Bylo to na konci roku 2011 a první kratší jezdec, který se utkal pod praporem našich hodnot, byl trojnásobný mistr světa, thaiboxer Ondřej Hutník, kratší jezdec Sirius. Zvítězil ve velkém zápase z 24 borců, vyřazovací turnaj do 95 kil. 100 zemí světa se ve svých televizích bude muset koukat na to, jak naše vlajka vlaje vítězí. Já bych sem rád teď pozval s naším praporem našeho dračí jezdce Ondřeje Hutníka. Ondro! A protože zde máme bratry, chtěl bych symbolicky předat našim slovenským bratřím, dračím jezdcům, tento prapor. Martine! Martin Maculík, Plochá dráha! Bratři, věrnost za věrnost!